Vítám vás u krátké videorecenze na objektiv Tamron 35 mm se světelností 1.8 a optickou stabilizací omrazu. Jedná se v tuto chvíli o novinku na trhu a zároveň je to novinka, nebo spíš takový unikát, co se týče značky Tamron v tom smyslu, že je pravděpodobně jako jediný z celé řady produktů od Tamronu, který je dražší než vlastně Canon, Nikon, ekvivalenty, pokud se budeme bavit o této světelnosti. Jedním z důvodů může být samozřejmě přítomnost optické stabilizace, nicméně i Canon má 35, ovšem se světelností 2 stabilizovanou. Tento objektiv má deklarovanou, doufám, myslím, předpokládám, prachu a voděodolnost, takže disponuje takovouto manžetkou gumovou, aby zamezil vnikání prachu do útrob fotoaparátu. Jak moc je utěsněný samotný objektiv, těžko říct, zevnitř jsem ho neviděl. Nicméně při ostření výjíždí tato středová část, ta přední čočka, takže tam vzniká jakýsi prostor, do jaký míry to je nebo může být utisněné, toť otázka. Ještě zadní stranu vám můžu ukázat, tak to. Můžete si všimnout, že vlastně ten objektiv má poměrně dlouhý ostřící chod. Ostří už od 20 cm, což z něj dělá takovej, nechci říkat makroobjektiv pomalu, ale nevidí se dost často, aby klasický objektiv, který není makroobjektivem, ostřil už od 20 cm, takže zase v popisku videa najdete odkazy na fotografie ve vysokém rozlišení, takže sami se můžete podívat, jaký má ten objektiv vlastnosti optický a na jakou krátkou ostřící vzdálenost vlastně ostří, nebo spíš jak se to projeví. 20 cm si určitě dokážete představit každý zvlášť sám. Stabilizátor obrazu je velice tichý, má velmi tichý náběh. Skválně, jestli to bude něco slyšet, zkusím. Je tam velice, velice jemný zvuk, který signalizuje zapnutí, vypnutí, tu stabilizaci v tom hledáčku. De facto hned rozpoznáte, protože vyloženě zmrazí ten obraz v něm. Podařilo se mi se stabilizací udržet, nechci říkat běžně, ale třeba každý třetí snímek při 1/5 sekundy bez stabilizace ani náhodou. Zase vám tam vložím přímo porovnávací fotky pod video do popisku, takže můžete vidět sami, jak asi ta stabilizace je efektní a bude pravděpodobně jeden z těch důvodů, proč ten objektiv je dražší než stájové značky. Plus samozřejmě i ten obrazový výkon, co se týče ostrosti, tak ten objektiv je velice ostrý už na 1.8. Když to přisloníte na 5.6, tak ve středu obrazu ten rozdíl není moc velký. Fakt plně takový skoro, až bych řekl, zanedbatelný. Takže i na 1.8 ten objektiv je super ostrý. S velmi dobrým kontrastem, nebo přesněji řečeno mikrokontrastem. Takže určitě není třeba ten objektiv nějakým způsobem extra clonit kvůli tomu, abyste získali krásně ostré fotky, s výjimkou zase samozřejmě rohů, které jsou trochu měkčí, vykreslí se až někde u F4 cca. Takže pak zase záleží na tom, na jaké účely se ten objektiv pořídíte. Co se týče jiných optických vlastností, tak chromatická aberace tam je poměrně výrazná na 1.8. Poznáte to zase podle nějakých, když byste vyfotili něco hodně kontrastního, zase tam přiložím samozřejmě ukázku, kde to je vidět, tak v pozadí se objevuje zelená, v popředí fialová. Dalo by se to možná v postprocesu nějakým způsobem částečně eliminovat, se zaclněním samozřejmě ta aberace mizí. Protiodlesková nějaká odolnost je asi to, co bych tomu objektivu tak nějak vytknul, protože když vy fotografujete nějaké zdroje světla, tak tam poměrně dost jakýchsi prasátek a závojů, jak na 1.8, tak po přiclonění například na F11. Zase z přiložených fotek můžete posoudit sami, do jaké míry by vás to případně trápilo.
Rychlost ostření je solidní, ten objektiv tím, jak má dlouhý ostřící chod, tak samozřejmě to trošku trvá. Nicméně to ostření je velmi tiché. A v praxi jsem nenarazil jak na to, že by mi vadila nějaká pomalost při ostření. To přeostřování na praktické vzdálenosti je velice slížný. Objektiv je přesný. Porovnával jsem to zase s fotkou přes živý náhled a není tam určitě v tomhletom případě, v této kombinaci, v této sestavě řešit nějaké doladěvání autofokusu, takže i přesnost je velice dobrá. Velice slabá vynětace, ten objektiv velmi málo stmavuje rohy naplně plné odclonění, takže asi jediný, co bych tomu objektivu vytknul, je právě ta protiodlesková ochrana, spíš neochrana, v tom úplně neexceluje. Na druhou stranu má moc hezký paprsky kolem světelných zdrojů a když zrovna ten světelný zdroj není umístěný v nějakém rohu, tak ani na nějaký prasátka lidově řečeno moc nenarazíte, což zase z těch přiložených fotek v popisku můžete posoudit sami. Co se týče bokehu, tak když je větší míra rozostření, tak je velice pěkný, měkký, nerušivý. Jakmile je menší míra rozostření, objevují se zase patvary v rozích snímků, takový jakoby zvonečky až trůhelníčky. A je tam i aberace kolem vlastně těch kroužků, když jsou hodně malý, takže se záleží na tom, na jakou vzdálenost ostříte a jaká intenzita bude potom toho rozostření bokehu. Takže tolik vlastně ke zejména konstrukci nového objektivu Tamron, který je mimochodem vyrobený v Japonsku. A mrkněte na fotky, dejte vědět, co si o tom myslíte. A mějte se hezky. Ahoj.